Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z po hodně dlouhé době zase z Hearthstone. Já jsem to nějak chvilku přestal hrát. Trošku mě to frustrovalo, že no prostě strašně dlouhou dobu jsem sledoval videa od různých youtuberů a streamy na Twitchi a hrozně mě ta hra bavila a jakmile jsem se dostal pak do bety a mohl jsem to hrát, tak už mě to tak trochu opouštělo. Už jsem byl možná tak trochu jakoby přesycen tou hrou. Takže se mi nějak moc nechtělo hrát Hearthstone, ale každopádně jsem si ho zahrál, udělal jsem pár videí a některé ty hry teda s nima jsem nebyl spokojený a ty prohry mě hodně mrzely a hodně to bylo taky frustrující, že se mi to dál nechtělo hrát, vždycky jsem to zapl, zahrál hru, někdo mě porazil buď to díky mý vlastní blbosti, anebo díky tomu, že prostě měl štěstí a já třeba smůlu, ale tak na to se vymlouvat nedá, že jo, to máme všichni u téhle hry stejně. No takže jsem to zase vždycky zavřel a už se mi to nechtělo hrát. No, a takhle to bylo prostě poměrně dlouhou dobu, teď jsem se k tomu vrátil a řekl jsem si, že to vezmu tak nějak jako od začátku, vezmu to hezky od základů. A rovnou jsem si říkal, že bych k tomu mohli udělat video, protože docela dost lidí si myslím, že ze začátku se může cítit jakoby znevýhodněno, nebo může si říkat, a oni už to hrajou díl, tělensti, co jsou tam od začátku, ty už mají legendární karty a lepší a to já, než se tam dopracuju, tak to bude trvat a oni mě s těma lepšíma kartama budou porážet. No, tak to vůbec není pravda, protože i se základníma kartama, i s těma kartama, které máte od začátku, s těma basic anebo common kartama, to můžete dotáhnout poměrně daleko. Tam jde pak o to už jenom hrát a získávat zkušenosti. Takže jsem si říkal, že bych mohl představit zatím jeden, čase možná více, takovýhle základních deků. A pro ty z vás, kteří to teprve začínají s Hearthstonem, nebo kteří mají už nějaké zkušenosti, ale taky se do toho nějak nemohli dostat, tak myslím, že by jim tohle z toho video mohlo trochu pomoci, pokud si samozřejmě už sami nenašli nějaké návody, nějaké základní balíčky a to už pak teda tohle video pro ně víceméně nemá smysl, ale tak každopádně pro zajímavost. No, podíváme se na My Collection, tam bych měl mít deck mága. Proč mága? No, úplně z jednoduchého důvodu, protože si myslím, že asi nejjednodušší. Mágové jsou pěkný parchanti, mají odpověď na všechno. Takže tady Basic Mage, úplně základní balíček, no úplně základní není, už jsou tam nějaká vylepšení, která jsem udělal, samozřejmě ne na můj vlastní popud, ale byly doporučené v tom balíčku. Na tenhle deck bude odkaz u videa a myslím, že ho má na svědomí Dermef na stránkách hardhead.com, takže v popisku videa tam je odkaz na tenhle balíček. Takhle vypadá poměrně jednoduchý balíček, opravdu tam není nic takového, jakože žádný legendární karty, žádný epic karty. Koukám, že žádný ani rare karty tam nejsou, možná ne, nic, prostě nic tam není. Jen jde o to si trošku vylevlit toho mága ze začátku, protože úplně ten původní základní balíček obsahuje místo tady dvou Frostboltů, tak obsahuje Stormpike Commando a Raid Leadera. A ty Frostbolty se hodí prostě na nějaké, když potřebujete něčeho se zbavit, něco, co má 3 života, případně když máte Archmage, tak to bude dělat 4 damage, ale tak to je většinou zácnost. Každopádně Frostbolty se hodí, mrazí a zbavují se poměrně takových jakoby slabších, středně slabších potvor. Další změnou je, že úplně v tom prvním balíčku ty Frostbolty dostanete na levelu 2. Takže to máte, odehrajete asi 2 hry a už máte Frostbolty, prostě paráda. Krásný, není třeba nic řešit. Na levelu 8 pak
vyměníte dvakrát Stormwind Knight za dva Water Elementály. Ty máme tady. Ty jsou fajn. Za 4 many dostanete potvoru 3-6, 6 života, no to je krásný. A ještě to mrazí nepřítele, takže... Takže taky paráda, pokud hrajete třeba proti Variorovi nebo Paladinovi, kde má zbraně a nemáte náhodou, jste si z nějakého záhadného důvodu vyplýtvali Acidic Swampus, tak aspoň ho zmrazíte na kolo, na dvě. Boom, máte dva Water Elementály. No a poslední a zřejmě asi nejzásadnější změnou v tom úplně původním základním balíčku je na levelu 10 to, že vyměníte dvakrát Arcane Missiles, tyhle ty potvůrky, který teda náhodně rozdělí 3 damage. Jsou sice jako za jedna mana, ale je to fakt jenom do začátku, no. Také vyměníte za dvakrát Flamestrike, což je myslím, že hodně důležitá karta. Pak v pozdější fázi hry, když se potřebujete zbavit, když na vás vybavne někdo prostě má plný board potvor, tak tohle to krásně vyčistí celou hrací plochu. Opravdu na tomhle balíčku není co řešit. Jediná věc a to je to, že musíte tak nějak přežít. Tenhle balíček jak si ze začátku trochu vázne, co jsem si všiml. Zahrám si nějakou hru. Trošku to vázne ze začátku. Už jsem na 19. ranku, nic moc. Teda zkoušel jsem druida tady, ten je takovej jakože 60% vyhraných her, možná 50% tak nějak, nic moc. Ten základní balíček, ten druid, má určitě lepší v tomhle, tak uvidíme. Každopádně tenhle základní balíček mága je takovej, že to ze začátku, pokud chytnete takový horší karty, a i když chytnete lepší, tak to fakt vázne trochu takhle v prvních kolech. Pak ale začnete na hrací plochu házet docela dost silný potvory a tam se to už rozjede. Takže od té tak půlky, od vlastně 5. 6. krystalu, od 5. 6. many, začínáte poměrně slušně vládnout. Takže máme paladina, no tak to jsme teda nedostali nic moc pěknýho, jdeme první. A Flamestrikeu se zbavíme se i Fireballu a i Sengina, protože vezmeme si úplně nový Maligen, to je jako... No, tak to jsme si moc nepomohli. Jo, vidíte to, ono to hodně vázne. Ještě jsem vám teda mohl ukázat křivku, tu mana křivku, jak vypadá u těch karet, ale nejsilnější, jak si můžete asi všimnout, jsou tam čtyřkový. Já opravdu tohle, jako tenhle začátek je skvělý, no, mám jenom 4, no, tak to je krásný. Takže mám minci, že by hrál něco na 3 many. Hodí minci a zahraje něco za 3. Tak, co do začátku? Do začátku, když to hrajete takhle ze začátku, ten Hearthstone. Rozhodně bych doporučoval všem si zkusit všechny možné klasy. Všechny, co tam jsou, vyzkoušet si je, zahrát si klidně i zkušební hry proti počítači, to je jedno prostě. Vytvořit si nějaký základní balíčky, naházet tam ty základní karty a vyzkoušet si tu mechaniku těch postav. Zkoušet si to, zjistíte, co vám vyhovuje úplně nejvíc. Já furt nemám co hrát, až od 4. To je hrozný, a ještě mi přijde 6. No tak to je, zabijem tohle a nazdar. Opravdu si zkoušet, najdete si pak tu postavu, nebo 2-3 postavy, které vám vyhovují nejvíc. A na ty se pak trochu zaměřit a hrát s nima. Samozřejmě pak to můžete obměňovat a zkoušet další a další postavy, ale ze začátku vyloženě se zaměřit na nějakou jednotlivou nebo na nějaký 2-3 postavy a v těch se zdokonalovat. Co je hodně podstatný, tak to, abyste poznali klasicky základní pravidlo všech strategií, poznej svýho nepřítele. Takže zjistěte si, co mají ostatní klasy, co mají ostatní postavy za karty. Jo, co, jak hrajou, to je právě to důležitý. Tím, jak budete za ně hrát, tím se to naučíte. Budete moct pak trochu předvídat ty kroky vašeho protivníka. Budete moc tušit, co asi má zhruba za karty u sebe. Jo? Řeknete si, 4. kolo,
může zahrát tohle a tamto. Jo, paladin. Hrozí tam, že bude mít True Silver Championa, silná zbraň. Tohle jsem třeba neočekával, ale tak kdo by to tam měl, že? True Silver Champion, silná zbraň. Jo, nechám si Acidic Swan Plus až na později, nebudu ho táhnout ve druhém kole. Tak, dáme taunt. Nazdar. Má docela dost karet a nějak se mu nic nechce hrát, tak jsem zvědavý, co má. Jo, důležitý taky je trochu se naučit, což jsem samozřejmě zatím nic moc neudělal, ale říkám vám to, udělejte to. Naučte se ty secrets, co mají, který postaví. Paladin, mák, hunter, jo? Takže vyplejtval si Hammer of Wrath a zabije se takhle. To mi vyhovuje, dvě karty za jednu, budíš. Proč ne? To už nemáš co dělat, tak šup, kolo. Tak, no, teď mi přijď na druhý, zase měl přijít dřív. Že bychom si zahráli... Ale že bychom si ho zahráli, aspoň se zbavíme i toho, anebo si zahráme něco silnějšího. Zahráme si něco silnějšího, zahráme si Chilvin Tietyho. Tak. Jo, takže prostě naučit se poznat svého nepřítele, pak budete moct trochu předvídat ty jeho kroky. Já teďka nějak jakože moc dobře nevím, co tady tenhle paladin plánuje, totiž vzhledem k tomu, že má plnou ruku karet. A takže Blessing of Kings, takže to vymění, ještě mince, takže za dva dá dalšího nebo jinou kartu. A aha. Půjde do mě? Ne, dobře. Vyměnil to a tímhle půjde do mě. Takže my si... Pa. Jo, Arcane Intellect máme v balíčku. Dobrý nechat trošku na pozdějc, pokud by vám docházely karty. Ale já myslím, že tady by nemuseli docházet. Máme 6 mana, takže můžeme hrát. Můžeme hrát Water Elementála. Potřebujeme zabít tohle Parchanta, takže to uděláme tímhle. A zahrajem si Water Elementála asi. Já myslím, že jo. To je asi nejlepší, nic jiného hrát nemůžu. Mohl bych hrát ještě tohle, ale co pak s těma dvouma manama, že? A Fireball určitě ne. Tohle taky ne. Šíp, to si nechat na něco silnějšího. Takže Water Elemental a zabít tohle Parchanta. Nazdar. Kde jsme to skončili? No, poznej svého nepřítele. Jo, tušit, že... Warrior má taky zbraně. Silný. Sword of Justice. Tam ještě přesně nevím, co to dělá, to se moc nehraje. Whenever Simon Minion give it... Kdykoliv... Jasně, takže jakmile vykouzí nějakého Miniona... Jo, on mi dal Equality, Takže jakmile vykouzí nějakého miniona, tak ta zbraň dá jedno zdraví, jeden atak +1/+1. Jak to, že mu to dalo jenom jedna? Nevím. A každopádně nemáme s Acidic Swan Plus, což je škoda. Takže pingnem toho. Jo, dáme krokoliska. Vzhledem tomu, že nic moc nemám rád, tohle je lepší si dát na větší potvory. Tohle hrát nechci, pak bych se nemohl zbavit tohle. Čož se nemůžu zbavit ani tak, ale aspoň toho Divine Shieldu se chci zbavit. To samý platí o tomhle, takže zahrajeme krokoliska, zbavíme se Divine Shieldu. A zbyly nám 3 mana, takže si vezmeme karty. Tak, abychom měli nějaké možnosti do příštích kol. Tý zbraně by se bylo dobrý zbavit, no mám tam dvakrát Acidic Swan Plus, ale ještě mi to nepřišlo, no, to by se docela teďka hodilo. Mám dvakrát, takže i kdyby ho použil teďka, tak mi pak ještě zbývá jeden na toho True Silver Championa. Což je docela taková... Au, tak jo. Ok. To si myslím byl trošku overkill, ale tak budíš. Budíš. No tak jo, tak začneme trošku ve velkým. On se zbavil equality,
Ještě by měl mít, ještě může mít jedno equality. Equality dělá to, že změní životy miniona na jedničku, takže to použil na toho. Na co to použil? Ne, co to použil? Jo, na toho Water Elementála. Takže já tam dám. Že bychom dali Archmage, aspoň bude sranda. Jo, tak. Tím ho zabijeme tohle. Vždycky je důležitý si držet tu. Ten takzvaný board control, to znamená tu kontrolu nad tou hrací plochou, abyste vy měli převahu, nebo aspoň aby to bylo prázdný, jo? Nikdy nenechat nepřítele ovládnout tu hrací plochu, zaplavit jí minionama a dostat se tak do defenzívy. Tenhle balíček, aspoň mi tak přijde, tenhle základní balíček toho mága. A druhý equality, vidíte to? Tenhle základní, a Consecration vyplývá, výborně, tak to je zajímavý. Tenhle základní balíček mága je ze začátku takový docela defenzivní, to znamená. Ale druhý polymorf, ten mi moc nepomůže, ale. To znamená, že. Že spíš ze začátku se bráníte a až pak v pozdějších fázích hry přebíráte iniciativu, zhruba tak, až se dostanete tak na půlku zdraví, což já už se blížím. Jemu docházejí karty, já mám furt plnou ruku. Tak můžu zahrát Boulder Fist Ogra a ještě bych mu dal Shattersong Clerica. Toho mi teda pak zabije tímhle parchantem. Kdybych zahrál tohle a tímhle udělal tohle, tak to nic nezmůžu. A nic jiného hrát nemůžu. Sheep si nechám, Fireball si nechám. Pak kdybych ho chtěl dorazit, tak to můžu taky nechat. Zahrajeme to takhle. Tak. A je z toho 7-8 a 3-2. Tohle vymění za tohle, to je jasný. Jsem zvědav, jestli bude mít něco, čím by se zbavil tohodle. Nejsem si jistý, že něco má. Možná bude mít nějaký secret, bude mít Noble Sacrifice. Paladinové mají Noble Sacrifice, to znamená, že dá secret. A já, když na něj zautočím a má tam to Noble Sacrifice, tak tak vlastně schytá takový chudák, který se obětuje. Na něj se objeví minion a ten to schytá místo toho hrdiny. Taková šikovná věc, ale je třeba jí zahrát ve správný čas. Jo, zbytečně nějak. Takže se léčí, což jako. Nevím, co to je. Co dělá. OK, takže má 2-2-2-2, dobře. OK. Trošku mě mate tady ten člověk. Ale tak, dobrý no. Co teď a co potom? Takže, už je dobrý si trošku hlídat damage, jakmile začínáte nasazovat, tak abyste věděli, jestli už ho můžete zabít nebo ne. Já mám tady 12 damage. Na ploše mám 7. Takže to je 19, takže by mu zbylo 11. Zatím to budeme držet takhle. Tak. Takhle. Zbavíme se, potřebujeme se zbavit, jo? Je to sice trošku overkill, ale potřebujeme se zbavit jeho hrací plochy. Ono si řeknete, je tam jedna potvora, to nic není. No, jedna potvora a u některých postav z toho, z jedné potvory může být najednou plná hrací plocha, takže dávat si na to bacha. Příští kolo bych zahrál. Teď máme na hrací ploše kolik? 14 damage. Tady máme 12 damage. Takže já ho můžu zabít příští kolo. Ještě mám tohle 100. On mi dal. Zajímavé. Máš ještě něco, čím bys se. True Silver Champion, přesně to, co jsem čekal. Teď by se hodil Acidix Fampus, ale nemáme ho. Takže škoda. On se vyléčil. Tak to už ho nezabiju. Jajajajajaj. Máme Acidix Fampus, výborně. Ale bude mi chybět jedna damage, ne? 8 a 6 je 14. 14 a 12 je 26. 27. Sakra, 3 damage nám chybí. Ajajajajaj.
No, víte co? My to uděláme jednoduše. On se najednou dostal do těžké defenzívy. To znamená, my budeme mít velkou převahu na hrací ploše. Dáme tam Acidic Vampus, tím mu zničíme zbraň. Dáme tam Frostbolt Warlorda. Najednou má 8-8. Zautočíme na něj. Zautočíme na něj. A teď je řada na něm. Jestli se nezbaví toho, co mám na hrací ploše, tak je po něm. Víte, najednou celou dobu jsem prohrával. To je přesně tenhle balíček. Ze začátku se musíte držet. Musíte se zbavovat toho, co on dává na hrací plochu. Nesmíte ho nechat to ovládnout. A ještě si zvedne 8 a má draw. To si měl, tím směl začít, ale chlapče. Aspoň. Co pak máš? Secret? Nemůžeš, secret jsou za 3 mana, myslím, že. A takže se bude zbavovat mý hrací plochy, ale nějak na to, ne, půjde do mě, ale nedá mě. Měl bych to přežít. 9 života. 14, 22, 23, i kdybych neměl firebally, tak je po něm. Tak. No, a tohle, dámy a pánové, je základní balíček pro mága. A máme win streak. Je to nechutně silná záležitost tohle. Znovu opakuju, ze začátku slabá. Ze začátku musíte si držet tu kontrolu toho, té hrací plochy. Nesmíte ho nechat vám uniknout, jo? Nesmí najednou mít plnou hrací plochu potvor. Musíte neustále se zbavovat toho, co tam dává. A zhruba tak od poloviny hry začít přebírat kontrolu. Postupně házet ty velký potvory. Nezačínat úplně s těma největšíma, protože kdybyste hráli zase proti mágovi nebo šamanovi, může mít polymorf nebo hex. Jo, to samý tady paladin. Měl equality dvakrát. Takže na to si dávat bacha. Hrát prvého navnadit třeba nějakou takovou silnější potvorou. Ne úplně tou nejsilnější, ale nějakou silnější. On se na to třeba chytne, hodí tam polymorfa, vyplýtvá si ho, jo? Hodí tam ten hex, equality, něco. A vy pak můžete následovat tou vaší nejsilnější potvorou. No, takže to by bylo do začátku Mage Deck. Úplně základní. Jestli vám se to bude takhle líbit, můžeme pokračovat i v dalších základních balíčcích. Jako umága tenhle balíček úplně perfektní, jo? 12 výher teďka mám, ještě jsem teda hrál teďka hodně, 5 výher za druida, ale jak říkám, tam je ty vítězství, těch je tam míň, myslím, že jsem měl tak 11, tak 10 her jsem měl, myslím, že 9 her, 10 her s ním, jo, takže tak 60, 40, 50, 50 ty výhry pro hry, ale ten mák, ten je fakt skvělej, opravdu, zatím teda, jasně jsem na 19. ranku, to je nic moc, prostě, jo, vidíte to, ty blbosti, co dělal ten paladin, s kterým jsem teďka hrál, takže tady zatím je těžko soudit, ale podle toho, co lidi psali, tak se s tímhle balíčkem dostali hodně vysoko na žebříčku. A já si myslím, že je to opravdu skvělý balíček. Opravdu do začátku. Porazil jsem s tím i borce, co měl Deathwinga, co měl další legendárky, takže rozhodně, a znovu opakuji, Hearthstone není pay to win. Můžete vyhrávat i s takhle obyčejným balíčkem, co máte ze začátku. Tak jo, jestli se vám to líbilo, dejte like, přidejte komentář, jak blbě jsem hrál. Budiš. A já se budu těšit na příště, no. Tak jo, tak díky a čau.